Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na stránku Money US News, kde se podíváme na 10 akcí s velice zajímavým ohodnocením, co se týká hodnotových společností. Podíváme se na článek od pana Bezeka, je to autor právě tohoto článku, uvidíme, jaké společnosti si pro nás vybral, ke konci měsíce listopadu. Jedná se tedy o 10 akcí, podle něj se zajímavým zhodnocením, co se týká hodnotových investic. Takže opravdu stabilní velké společnosti, ne růstové, ale hodnotové společnosti. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na článek z 22.11.2023. 10 akcí se zajímavým hodnotovým potenciálem, nebo tedy hodnotové akcie, které můžete v současné době nakoupit. Samozřejmě nic z tohoto videa ani z tohoto článku není investiční doporučení. Každý se a své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost. To, co já tady ve videu říkám a co se podíváme v článku, je vytvořeno pouze pro vaši zábavu. Je to tedy video zábavní. Jdeme se tedy podívat na těchto 10 společností. Podíváme se, zda některou z těchto společností mám i ve svém portfoliu, případně zda bych ji do svého portfolia zařadil. Rozhodně můžete napsat, zda i vy máte některou z těchto společností, na kterou se podíváme, co se týká tohoto seznamu. Takže jdeme se na to podívat. První společností je telekomunikační společnost Verizon, kterou i já mám ve svém portfoliu a mrzí mě, že se mi nenakoupil více právě v období propadu, kde se jak Verizon, taky AT&T a další telekomunikační společnosti potýkali s problémy AT&T na úrovni 15 dolarů pod 15 dolarů, Verizon na úrovni 30 2, 31 dolarů, Současná cena je kolem 37, možná už i 38 dolarů. Jedná se tedy o telekomunikační společnost, která opravdu je velice stabilní. Hlavním jejím problémem je vysoké zadlužení, má velice pěkný dividendový výnos. Bohužel ten růst dividendy už není tak velký, jak byl v minulosti. Jedná se o hodnoty nízkých jednotek procent, spíše kolem hodnoty dvoucí 3 takže na úrovni inflace. Co se týká této společnosti, já jim mám ve svém portfoliu zařezenu jako dividendového držáka, hodnotovou společnost, která mi právě kompenzuje růstové společnosti, které tu dividendu nemají zas tak vysokou a moje strategie, co se týká jednotlivých společností, top 15, top 16 společností, je právě, aby můj dividendový výnos Čistý byl aspoň na úrovni 3%. Jdeme si pojít na další společnost. Tou společností je společnost Qualcomm. E, problémy 5G se nedotkly pouze mobilních operátorů, jako je Verizon, ale i polovodičový gigant Qualcomm, zaměřený na komunikace, zaznamenal v posledním roce pokles výhledu. Je to opravdu velká společnost, co se týká polovodičového sektoru, kde samozřejmě jsou i další konkurenti, co se týká těch lepších, právě těch polovodičových produktů, jako je společnost NVIDIA, AMD, Intel a další vlastně. Micron má vlastně ty polovodičové součástky produkty vlastně stejné nebo přibližně stejné na úrovni společnosti Qualcomm. Rozhodně vůbec to s touto společností a se sektorem polovodičů nevypadá špatně, ale této společnosti se taky moc tedy v poslední době nedařilo. A právě tento autor jsem dává, že může dojít právě k oživení. Další společností je společnost Cisco, kterou taky máme sem portfoliu. Dokonce jsem ji i přikupoval na začátku roku 2023. Teď opravdu společnost Cisco Systems po výsledcích nám dramaticky vyklesala, ale já jsem ji nakupoval za zajímavé úrovně, takže ta cena je stále v pořádku. Je to společnost, co se týká technologií, který čelí krátkodobému propadu ve svých výsledcích, co se týká třetího kvartálu 2023. Akcie společnosti Cisco se nedávno propadly právě o více než 10%. Na základě slabé zprávy o výdělcích, kde se objem nevyřízených položek snížil rychleji, než se očekávalo. Po rekordních objednávkách v poslední době se průmysl pochopitelně přesouvá na pomalejší kadenci objednávek i pro rok 2024. S nedávnou korekcí ceny akcie dosahují méně než 12 násobku budoucích zisků hodnoty PI. A vyplácejí solidní dividendový výnos 3,3 Což právě odpovídá tomu, kde bych byl ochotný případně nakoupit, ale teď do této společnosti nepůjdu. Půjdu cestou právě svých společností Top 15, Top 16, jak jsem se tedy rozhodl právě na začátku roku 2023, že si poskusím vybrat zajímavé společnosti z různých sektorů pro kvalitní společnosti a do těch budu pravidelně investovat. Pokud se mi bude zdát, že tyto společnosti jsou opravdu hodně předražené, tak právě půjdu cestou investování do ETF, ale to vždycky až na konci měsíce, kdyby opravdu nenastal nějaký zajímavý pokles minimálně o jedné společnosti, co se týká těch mých top 15. Možná po přidání společnosti Canadian Pacific, Kansas Redville 16 top společností. Maximálně co se týká těch jednotlivých společností s tou větší váhou, co se týká jednotlivých společností, bych ji chtěl maximálně 20, protože si myslím, že do 20 se ještě dá nějak je v pořádku sledovat. Samozřejmě nemusím je sledovat tak pravidelně, protože například i společnost Cisco Systems je opravdu velice kvalitní společností, takže nemusím kontrolovat třeba každý týden, ale třeba jednou kvartálně se na to podívat. Další společnost je společnost ze sektoru finančnictví banka z Kanady. Já mám co se týká bank z Kanady, společnost Bank of Nova Scotia, která taky po místecích nám vyklesala. Společnost Bank of Nova Scotia jsem si vybral právě z toho důvodu, že je více diversifikovaná, ne pouze do Kanady, ale i do těch spíše rozvějících se zemí i proto, nám klesá dramaticky než tyto stabilnější banky jako například Toronto Dominion Bank. Taky vůbec není na špatných úrovních kolem 42-43 dolarů, i když nám vyklesá dokonce po výsledcích i kolem úrovně 40, možná mírně pod 40 dolarů. Toronto Dominion Bank je jednou z pěti velkých kanadských bankovních společností působí rozsáhle v retailovém i investičním bankovnictví a v posledních letech rozšířila svou působnost také na americký trh. Toronto Dominion Bank je jedním z největších akcionářů diskontní makléřské firmy Charles Schwab. Akcie společnosti Schwab se počátkem tohoto roku propadly díky velkým nerealizovaným ztrátám na jejich tržbách a z pevných výnosů. Nyní, kdy úrokové sazby prozatím zdálně dosáhly vrcholu, by akcie Schwab měly začít růst. Skombinujte to se zlepšujícími se vyhlídkami kanadské ekonomiky, jak sazby ustupují a akcie Toronto Dominion Bank se vrátí zpět na zajímavější úrovně. Růst HDP Kanady je dosti svázán s trhem s bydlením, což znamená, že vyšší úrokové sazby by mohly mít na podnikání Toronto Dominion Bank škodlivý dopad než srovnatelné americké banky. Rozhodně si myslím, že je to kvalitní banka. Já jsem se tady rozhodl jít cestou jiné banky. Případně by musel ten dividendový výnos být zajímavější. Je možné, že po vyklesání už konečně ten dividendový výnos se dostal zajímavěji přes 3 Další společností je společnost Global Payments. Upřímně tuto společnost jsem neznal. Je jednou z největších amerických společností na zpracování plateb a obchodníků. Obchodníkům nabízí širokou škálu hardwareu, softwaru a doplňkových služeb. Konkrétně poskytuje obchodníkům platební terminály a související funkce, jako jsou účetní, daňové služby, detekce podvodů, software pro místa prodeje, zpráva chargebacků a tak dále. Já si upřímně myslím, že co se týká této společnosti, tak bych, kdybych si měl vybrat, čel bych spíše do nějaké větší kvality, jako jsou právě společnosti Visa, případně společnost Mastercard, společnost American Express mám ve svém portfoliu, zařadil jsem ji do portfolia, protože v minulosti jsem se právě ještě díval na portfolia známých investorů a měli právě v portfoliu Warren Buffett, už vím, že ji prostě nakupoval v jiné době už ji nepřikupuje za lepší cenu a e, další tedy důležité parametry a proto se ne tak dívám už na známé investory a dívám se spíše na to zajímavost, třeba něco nového e, nakoupili, případně prodali, ale jdu vlastně svojí cestou, protože bohužel nedokážeme říct, co mají oni v lavách, zda příští kvartál právě neprodají. Další společností z tohoto seznamu, když se ještě vrátím o kousek zpátky, je společnost Pfizer. Je to farmaceutický gigant, který před vypuknutím covidu obchodoval za zhruba 40 dolarů. Za akcí společnost poté uvedla na trh senzační vakcínu a potom samozřejmě e, to tu cenu velice napumpovalo. Já jsem ji vlastně i nakupoval a to v měsíci. Listopadu, nakonec jsem se pro ní rozhodl, protože vyklesla právě k těm úrovním pod 30 dolarů. Uvidím, co bude v měsíci prosinci, ale pravděpodobně, i když bude na těchto úrovních, taky znova nenakoupím a půjdu cestou jiné společnosti. Zdá se, že jde o vážnou chybnou kalkulaci, protože je pravda, že prodej vakcín do značné míry klesl, proto si myslíme, že právě v současné době, myslím si to, je společnost minimálně porodnocená? Myslím si, že by měla být na úrovních právě minimálně období před covidu. Podnikání je nyní mnohem větší než před několika lety, protože společnost Pfizer investovala své zisky zpět do svého lékového potrubí, nebo tedy svého biznisu, aby v budoucnu vyvíjela další léky. Akcie se nyní prodávají za méně než desetinásobek hodnoty PE v roce 2024 a vyplácejí velice pěknou dividendu hrubou 5,4%. I proto jsem se rozhodl ji zase přikoupit v měsíci listopadu, protože pěkně vyklesla kolem té úrovně 30 dolarů, případně pod 30 dolarů. Ale v současné době pravděpodobně přikupovat nebudu. Další společností je společnost ze sektoru energií, společnost Chevron. Já mám ve svém portfoliu společnost ExxonMobil, ale taky nakoupeno opravdu minimálně, který Chevron je jedním z jejich konkurentů, je jednou z největších světových energetických společností, působí v těžbě ropy a zemního plynu, spolu se svým navazujícím segmentem, který rafinuje a prodává ropu a distribuje různé ropné produkty. Tuto společnost dokonce má ve svém portfoliu i Warren Buffett, který tedy nakupoval na začátku 2023, vlastně i v průběhu roku 2022, teďka i postupně na těch maximálních hodnotech trošičku, co jsem viděl, odprodává. Akcie Chevronu se na základě nejnovějších zprávy o výdělacích prudce propadly kvůli klesajícím ziskovým maržím, protože se nám trošičku ta hladina ceny ropy a zemního plynu ustálila. Celosvětová produkce ropy společnosti však nadále roste a má dobrou pozici pro budoucí globální trh s energií. Nejdou pouze tedy cestou těžby ropy, zemního plynu, ale snaží se jít i tou cestou vlastně energetické soběštačnosti nebo tedy zelené energetické politiky. Další společností je společnost Aflac, společnost ze sektoru pojišťovnictví, kterou jsem chtěl přidat do svého portfolia více. Nakoupil jsem pouze jednou, kdybyste se podívali na opravdu videa zpětně, co se týká mých updateů, tak jsem si říkal, že bych nakoupil, ona opravdu vyklesala, ještě jsem chtěl trošičku, aby vyklesala a teď je opravdu na úrovni nějakých 80 dolarů, opravdu velice krásný nárůst, jsem tam v plusu 100% kapitálového zhodnocení, takže možná, že je otázka, jestli bych ji třeba neodprodal, ta dividenda tam byla opravdu nízká a je nízká, ale tu dividendu velice pěkně zvyšovali, Uvidím, co ještě v budoucnu budu, abych nemusel tolik společností mít v portfoliu, ale myslím si, že ty společnosti, co jsem si bral, jsou opravdu dosti kvalitní. Samozřejmě ne všechny, některé jsou rizikovější, tak proto je právě nemusím tak pravidelně sledovat. A Flak je přední pojišťovací společností, která nabízí především životní a doplňkové zdravotní pojištění. Po počátečním propadu během pandemie, nyní akcie. Pluce vzrostly, přičemž akcie vzrostly z méně než 40 dolarů na nynějších přibližně 80 dolarů. Životní pojišťovny jako je Aflak těží z vyšších úrokových sazeb. To by mohlo prodloužit život lidí a zlepšit tak finanční výsledky životních pojišťoven, kdy tedy Aflak stále dosahuje pouze 13 násobku budoucích zisků, ale tyto společnosti pojišťovnictví a finanční měli obecně i v minulosti hodně nízké hodnoty PE ratio. Jdeme na další společnost a další společností je společnost Discover. Společnost si to znám, ale upřímně bych do ní tedy neinvestoval. Je to provozovatel stejnojmených sítí kreditních karet, kde už jsem se zmiňoval o podobné společnosti z tohoto seznamu, kde bych opravdu šel spíše cestou kvalitnějších společností a to právě společnosti třeba Visa, případně Mastercard nebo společností jako American Express je opravdu možné díky tomu, že v současné době ty hodnoty P ratia mají opravdu nízké, ale myslím si, že jsou tam lepší společnosti, co se týká právě tohoto sektoru. Další společnosti a právě když se na to podíváme, tak tou poslední společností je společnost Enter G. Je to holdingová společnost, která vlastní pět různých regulovaných utilitních provozů, takže utilita, energetika, v souhrnu provozy poskytují elektřinu přibližně 3 milionům zákazníků v Texasu, Arkansasu, Louisianě a Mississippi. Má velký provozní rozsah jako jedna z největších veřejných služeb v zemi. Opravdu v současné době ty utility nebo energetické společnosti dramaticky vyklesaly a to právě není ani u této společnosti taky to je tedy by klesalo. Akcie letos mírně klesly především kvůli rostoucím úrokovým sazbám, protože ty společnosti jsou dosti zadlužené. To vedlo k výraznému podhodnocení akcí, kdy získali nebo zisky dosáhly méně než 15 násobku budoucích výnosů PI15. To je docela rozumný vstupní bod vzhledem k vyhlídkám růstu firmy v kombinaci s její defenzivní činností, Dividendový výnos v současné době kolem hodnoty 4,5 hrubý a je silnou motivací i pro příjmové investory, tedy ty, co by chtěli právě dojít nějaké zisky, mít tedy investice nejenom na maso, prodávat, ale investice na mléko. To je tedy, co se týká tohoto seznamu deseti společností, všechno. Jak jste viděli, některé tyto společnosti i já mám ve svém portfoliu, dokonce jsem je i nedávno přikupoval, případně jsem je chtěla přikoupit, ale teď nám bohužel více vzrostly jako společnost Verizon. Samozřejmě těch společností zajímavějších je více. V tomto článku autor řekl tedy o těchto deseti společnostech a myslím si, že některé rozhodně kvalitní jsou. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, zda některou z těchto deseti společností máte ve svém portfoliu, případně zda jste o nich uvažovali a za jakou cenou byste byli ochotní danou společnost nebo dané společnosti nakoupit. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, na což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky. A budu se těšit u dalšího videa. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.